Logické úkoly, cvičení dvě, přečteme si zadání. Kolik cihel chybí ve zdi? Musím si nejdřív ale prohlédnout, jak jsou ty cihly ve zdi rovnané. Aha, vždycky jedna je takhle přes dvě na polovinu. Mhm. Tak já je tam jdu dokreslovat. Kdybych to dozdíval, tak nejdříve bych sunul sem dolů jednu cihlu, Potom na ní tady druhou. A poslední řadu bych doplnil také jednou cihlou. Takže jeden, dva, tři cihly. Chybí tady v úkolu A. Úkol B. Tak tady je jasné, tady je mezera pouze pro jednu cihlu. Tady je také mezera pro jednu cihlu a tady ta mezera je nějaká větší. Takže já to takhle vezmu od zhora tady by se asi ty dvě cihly, které sem patří, potkávaly, seděly by vedle sebe. Takže tady jeden, dva, tři, čtyři. Mám to dobře? Ano, tři cihly sem, čtyři cihly do možnosti B. Fajn, já si myslím, že tady už cihly dopočítáte sami.